Jasmin Löhm. Ja, ich möchte nur nicht nur sie den. Tohle to by dělala i vám. Ano. Samozřejmě už ji máme na pořád, jo, protože ona, kdyby jsme ji dali pryč, tak by umřela. Jo. Honem, běž, bacha do kameramana. No pojď. A nech pana kameramana. No pojď. No tak nepoznala nic jiného, takže pro ní je to přirozený, jo, ale snažíme se, aby se tady samozřejmě měla dobře, no, tak. Jo, jasně. Jo. No pojď, no jde, no. O, Dobrý. Co je? štípla ho, no. Milno. Dobrý. Počkej, co děláš?